Ano, ahoj všem. Jsem ráda, že jsem tu zpátky, jsem Lily Budaj, jsem produktovou specialistkou pro východní Evropu. Přesně tak. Já začnu, protože předtím, než na to skočíme, tak to vypadá ta ideální rutina. To vypadá jako hodně produktů a samozřejmě je můžete různě kombinovat. Možná máte rád jeden produkt nebo 10 produktů, je to jedno. A to, co vám chceme ukázat, je, v jakém pořadí ty produkty mají jít. Takže ta rutina, jedna z nejdůležitějších kroků je to, že vyčistíte vaši pleť. Zejména důležité večer, ale je to velmi dobré dělat také ráno, když se zbudíte. A poté přichází tónování, k čím přidáte extra hydrataci a také pomůže s pH, ale k tomu se ještě dostaneme. A poté se můžete rozhodnout nějaké cílené řešení jako sérum nebo krém na oči a poté přidáte hydrataci, pokud je to během dne, také ochranu před sluncem. A pro tělo, tady máme spoustu skvělých produktů pro tělo. A pokud jste venku, tak byste také měli používat opalovací krém. A to je všechno, co používáte zvenku, ale také doplňky stravy jsou velkou součástí toho, kým jsme v Nuskinu. Věříme tomu, že kombinace zevnitř ven a zvenku dovnitř je ta nejlepší, že představme si, že už jsme vyčistili naši pleť a teď jdeme tónovat. Začínáme beauty rutinu tónovacím krokem. Z Nutricentials máme tady pH Balance Toner. Většina z vás ví, o čem je tento slide, ale pokud nevíte, tak tady vám to připomenu. Díky vědeckým procesům jsme přidali 5 extraktů z bioadaptivních botanických ingrediencí a transformovali jsme je v něco, co se může dostat do vaší kůže. A Nutricentials vám může zvýšit schopnost vaší kůže na měnící se prostředí a stresory, kterým čelí. Takže těchto 5 ingrediencí, o kterých mluví Lily, bioadaptivních ingrediencí, jsou také známé jako adaptogeny. A bioadaptivní ingredience mají 2 společné věci. Zlepšují stresovou odpověď a zlepšují zdravý vzhled kůže. Takže pomáhá adaptovat se vaší kůži na to prostředí, které se mění, aby se ta kůže mohla vrátit zpátky a měla lepší odolnost proti těmto environmentálním stresorům, kterým se nemůžeme vyhnout. A některé bioadaptivní ingredience pochází z rostlin, které považujeme za extremofilní. Takže je tam nějaký extrém. Extremofilní rostliny jsou rostliny, kterým se daří dobře v extrémních podmínkách. Například v poušti nebo v půdách, které jsou nepříliš úrodné a tak dál. Ano, skutečně. A jak jsem zmínila, naši vědci vybrali 5 adaptivních rostlin, kterým se velmi daří v těchto extrémních klimatech. Každý z těchto je velmi unikátní. Máme tam rozchodnici růžovou, maral kořen, chaga houbu, sibirský ženšen a moje oblíbená růže z Jericha. V podstatě byste měli vidět jako Nutricentials bioadaptivní komplex, takže těchto 5 bioadaptivních extraktů jako nástroj, jako nějaká krabička nástrojů. Můžete benefitovat z různých ingrediencí, když budete používat Nutricentials produkty, takže tato řada, vy poskytujete vaší kůži nástroje, aby jste ji chránili před stresory našeho života. Je to velmi chytré řešení pro naši kůži. Já to miluji. To bylo něco o bioadaptivních ingrediencích a pojďme se pobavit o tom, co je tam ještě dalšího.
Také v tomto toneru máme další ingredience, sodium PCA, sodium hyaluronát, aloe vera a kvas z lactobacillu. A ty vám pomohou udržet přirozenou bariéru hydratace vaší kůže a navíc vám pomůžou upravit úroveň pH vaší kůže, aby bylo optimální. A už jsme se bavili o bioadaptivitě, takže můžete tímto připravit vaši kůži na jakékoliv serum nebo hydratační přípravek, který použijete potom. Takže můžete používat každý den po tom, co vyčistíte kůži na obličeji a krku. Teď se pojďme podívat na napku. Napka Moisture Mist je skvělý pomocník ve vaší rutině a můžete ji používat několika způsoby. Například na obličej, to je ten základní použití, můžete také použít na tělo, ale také na vaše vlasy, kdykoliv potřebujete nějakou hydrataci navíc. A také může být použita během dne kdykoliv, anebo jako toner. A také můžete používat na konci toho, co aplikujete make-up, takže to zafixuje váš make-up. Obsahuje, jak napovídá název, sodium PCA, což je humektant, který přirozeně se nachází v kůži a společně s ostatními komponenty jako sodium laktát nebo sodium hyaluronát je zodpovědný za schopnost kůže udržovat vlhkost. Jakékoliv NaPCA obsahuje velké množství vody, což je skvělá ingredience, která má skvělou afinitu kůže a můžete ji přidat do vaší rutiny. Zlepšuje také přirozenou kapacitu kůže navázat vodu a udržet optimální úroveň hydratace. NaPCA Moisture Mist také obsahuje další humektanty, jako glycerin, sodium laktát a sodium hyaluronát, která zvýší hydrataci kůže. A ten výsledek je pružná a kůže a hedvábné vlasy. Posuneme si dál na další produkt z této akce, což je něco, co dělat s péčí o oční okolí. Pojďme se na to podívat. Bavíme se o LumiSpa IO Accent System. Je to doplněk, který můžete dát na LumiSpa IO. Prodává se zvlášť z ageLOC Ideal Eyes, což je ten produkt. A díky této hlavici tak se automaticky LumiSpa IO pozná a doporučí vám ty přípravky, které byste měli používat. Takže je to o té delikátní kůži kolem vašich očí. Takže pracuje s Ideal Eyes, byl vytvořen, abyste měli perfektní změkčení díky této hlavici. Je to jediný produkt, který byl testován s tím Accent Ideal Eyes, takže spolu velmi jdou dobře dohromady. A je tam několik důvodů, abyste milovali tuto kombinaci. První je, že snižuje kruhy pod očima, otoky kolem očí a unavenou kůži, ale také provádí exfoliaci, aby ta kůže mohla přijmout to, co ty ingredience z ageLOC Ideal Eyes a povzbuzuje to oční okolí a to oční okolí bude vypadat svěžeji. A také můžete používat pod očmi, ale také pod obočím a kůže bude vypadat hydratovanější a vyhlazenější a je vhodná pro každý typ kůže. Spousta benefitů
a jsou tam ingredience, které nám pomáhají dostat všechny ty benefity. Peptidový komplex, což je ten, který pomáhá tonovat a zpevnit pleť. Máme tam antioxidanty, což je silná forma vitamínu C, který vám dává ty benefity, co se týká vrásek a tónu pleti. A všeobecně antioxidanty vám chrání kůži před oxidativním stresem, které pochází z prostředí kolem nás, takže rozjasní to oční okolí. Máme tam extrakt z planktonu, který pomáhá na kruhy pod očmi a zpevnit kůži. Máme tam také skvalan, což je ingredience, která pomáhá na ztrátu hydratace, takže spoustu skvělých ingrediencí a také agelock směs, což je Nuskinův vlastní směs, která cílí na zdroj stárnutí naší kůže a zachování si našeho mládí. Takže ta Accent hlavice a Ideal Eyes jsou skvělé, pokud máte Lumispa IO, tak toho využijte a zkuste tuto kombinaci. Teď se pojďme podívat na cílená řešení rutiny a je to sérum. Agelock Lumispa Blemish sérum. Pupinky nás ovlivňují v určité části našeho života, ale pupinky už nejsou, a problematická pleť už není jenom problémem určité věkové skupiny, ale už vidíme, že tento problém zažívají všechny věkové skupiny. A Agelock Lumispa Blemish sérum obsahuje několik ingrediencí, které pomáhají bojovat s problematickou pletí a pupínky a také pomáhají chránit před budoucím výskytem pupínků a touto cestou může zlepšit vzhled naší kůže. Takže se můžeme pokusit pochopit, co se děje, když máte černé tečky anebo pupínky. Takže vaše kůže produkuje sebum. A to je něco, co produkuje vaše kůže, protože chce zůstat hydratovaná, chce chránit samu sebe, nechce externí agresory. Takže to sebum zůstane v pórech a když, anebo pokud je tam nějaká nadmíra tohoto maziva, tak začne oxidovat v kontaktu se vzduchem, tak ucpe ty pory a zčerná. Takže stejně jako jablko, když jej necháte na vzduchu, zhnědne. Takže řešení je vyčistit dobře pleť, abychom mohli redukovat to mazivo. A Agelock Lumispa Blemish sérum hodně pomáhá s kyselinou salicylovou, která pomáhá exfoliací a zabraňuje ucpávání porů. A má také další ingredience, noni extrakt a další extrakty, které jsou skvělé, co se týká vybalancovat produkci mazu naší kůži. A je tam také stříbro, což nám také pomáhá čistit pory. A první krok můžeme vám poradit, abyste mohli bojovat s pupínky a problematickou pletí, abyste se chránili před jejich vznikem, tak používat Agelock Lumispa IO Systems Activating Cleanser pro problematickou pleť. A poté nanesete sérum na celý obličej. Můžete potom nanést oblíbený hydratační krém a použít oboje. Myslím i ten systém, i to sérum ráno, i večer, abyste měli ty nejlepší výsledky. A jak vidíte na fotce, máme opravdu skvělé výsledky. Můžete vidět
to zlepšení pupínků a černých teček a celkové zlepšení kvality pleti. A to, co vidíte v této klinické studii, je používání ageLOC LumiSpa Activating Cleanser pro problematickou pleť a ageLOC LumiSpa s normální hlavicí aplikovat 2krát denně a ageLOC LumiSpa Blemish Serum během 2 a nebo 8 týdnů. A toto jsou opravdu skvělé výsledky. Vím, že lidé jsou z toho nadšení. Když se bavíme o sérech, tak se pojďme pobavit o séra, které můžete použít na pokožku hlavy. Na tomu bychom se měli pověnovat našemu Nutriolu. Ano, ageLOC Nutriol Intensive Scalp and Hair Serum je úžasné sérum, které má složení, které je napárované s ageLOC Galvanic Spa a vlastně dodá ingredience do vaší kůže a k vlasům, které revitalizuje vaše vlasy a pokožku hlavy. A posiluje vaši kůži na hlavě a vaše vlasy budou vypadat hustěji a zdravěji. Takže co toto sérum obsahuje? Obsahuje ageLOC směs pro kůži na hlavě a cílí na zdroj projevů stárnutí naší kůže na hlavě, aby vypadaly vlasy mladistvěji. A také obsahuje protein, který povzbuzuje kůži na hlavě a naše vlasy potom vypadají zdravěji a zářivěji. A také obsahuje pantenol, který vyživuje a povzbuzuje kůži na hlavě a vlasy. A je tam také extrakt z jetele červeného a dextran, aby sklidnil kůži na hlavě. A máme tady klinickou studii, kterou s vámi chceme sdílet. Oni byli instruovaní, aby aplikovali ageLOC Nutriol Intensive Scalp and Hair Serum 2krát denně a 2 minuty aplikovali Galvanic Spa a používali také šampon, Nutriol šampon a také používali Nutriol kondicionér. A klinický posuzovatel vyhodnotil skvělé výsledky. Viděli jsme zlepšení na objemu o 107%, což je hodně, měkkost 106% zlepšení, zářivost o 84% a hustota 67% zlepšení. Když používali celou tu Nutricentials řadu, šampon, kondicionér, sérum a Galvanic Spa a používali jej 6 měsíců. A co je také zajímavé, je to, že po 6 měsících bylo zlepšení o 72%, co se týká lámavosti vlasů. Takže oni si česali vlasy a počítali, kolik se jim zlomilo vlasů. Takže to byla asi těžká práce, ale máme z toho skvělé výsledky. A 90% subjektů, kteří byli zahrnuti v té studii, tak cítili, že měli zlepšení v objemu, měkkosti, hustotě, zářivosti a celkovému zdravému vzhledu. Bylo to velmi působivé a pojďme se podívat na rutinu, co se týká péče o pleť. Po séru máme hydratační krém. A pro ty slunné dny většinou bychom měli používat během léta hydratační krém, který obsahuje ochranu proti slunci. Takže tady máme Daydream Protective Cream, což je krém hydratační, které obsahuje SPF 30. Jak jsem říkala, jejich jméno je to skvělý denní krém, který vám pomůže chránit vaši kůži
před sluncem a zvyšuje odolnost kůže před znečištěním a oxidativním stresem díky bioadaptivní směsi. A také obsahuje velké spektrum UVA a UVB, SPF 30 ochranu v pohodlném krému a obsahuje unikátní filtr, které pomáhá redukovat dopad přemíry vystavování se modrému a infračervenému záření. Obsahuje bisabolol, což je skvělá ingredience, která sklidňuje a hydratuje kůži. A jak můžete očekávat, tak má krémovitou příjemnou strukturu. Pokud máte nějaké zákazníky, kteří si nakoupili Nuskit Renew Protect Hairspray, aby se připravili na slunné dny, tak tady by pro vás mohlo být skvělé doporučení pro ně. A pokud se jim nelíbí textura krému, tak představím malou sestru nebo bratra. Je to pomalé, co říkala Lily, ale je to ve formě mléka. Takže je to lehčí textura, pořád obsahuje SPF 30, pořád dostanete hydrataci. Ten krém taky není mastný, ale někteří lidé mají radši mléko. A stále je tam bioadaptivní směs, abyste chránili vaši kůži. A stále je tam ta ochrana přes negativními efekty UV, modrého záření a infračerveného záření. Spousta skvělých benefitů, který vám dá skvělý lesk a pomůže vyrovnat tón vaší pleti a je to díky zázvoru, který je tam obsažen. Takže si vyberte, který chcete, anebo můžete si vybírat, zkombinovat oba dva. Jsou to skvělé produkty. A pokud nechodíte ven a pokud děláte svou večerní rutinu, tak doporučujeme extra krok navíc, který můžete používat například 3krát týdně, což je maska. Což je Pillow Glow Nutricentials Face Mask. Tento produkt obsahuje směs botanických extraktů samozřejmě, aby pomohlo vaší kůži se vrátit zpátky od negativních efektů a z environmentálního stresu a dá vám dlouhotrvající hydrataci přes noc. A tato maska podporuje přirozenou hydratační bariéru vaší kůže a hydratuje vaši kůži o 150% více a pomáhá chránit kůži před oxidativním stresem, jak jsem zmiňovala, ale také před oxidativním stresem, které je způsoben modrým zářením a infračerveným zářením. Pomáhá chránit kůži před znečištěním a pomáhá vaší kůži vypadat odpočatě a svěže. Tento skvělý krém zvyšuje zářivost kůže a její jas přes noc. A podporuje přirozenou obnovu kůže přes noc a úroveň hydratace vaší kůže. Víme, že lidé, kteří zkusili tuto masku, ji milují a zejména pokud máte dehydrovanou kůži, tak to může být skvělou volbou. Takže doufáme, že se vám bude také tolik líbit jako nám. Já vždycky, když jdu k někomu na návštěvu, přinesl Pillow Glow místo kytek. Pojďme se podívat na něco, co má co dočinění s tělem. My chceme pobavit trošku o Age-Lock Dermatic Effects. Je to produkt, pro kohokoliv, kdo si říká, že by chtěl zpevnit kůži na mém těle. Je to skvělý produkt k používání společně s Age-Lock Well Spa IO systémem, zejména s programem Revitalize, který je o vzhledu vaší kůže. Takže můžete přidat potom ošetření. Cílí na zdroje stárnutí kůže, je tam Age-Lock ingredience a zlepšuje vzhled pomerančové kůže
a zlepšuje také pevnost kůže, aby vypadala mladší, pomáhá zvýšit buněčnou obnovu, jak buňky rychle obnovují sami sebe, což je nutné pro to, aby z kůže vypadala zářivě, a je to také spojené s mladistvým vzhledem. Je tam optimální technologie, která rozpouští světlo, která pomáhá k tomu, aby vypadal ten povrch kůže lépe. Takže ingredients jsem řekla ageLOC a ty řekni zbytek díky. Máme tam několik klíčových ingrediencí, které podporují tyto benefity. Jak říkala Tina, ageLOC směs a také je tam ibišek, který obsahuje lipidy, které zlepšují hydrataci a pevnost kůže. A také tam máme extrakt z medu, což je přirozená alfa-hydroxykyselina, která pomáhá zvýšit proces obnovy kůže pro hladší a mladší kůži. A také tam máme několik zlepšujících prvků, kyselinu mléčnou, butylenglikol, kyselinu hyaluronovou, které hydratují a vyhlazují kůži. To bylo něco o produktech zvenčí a teď se pojďme pobavit o doplňcích stravy, což víme, že je velmi důležité a je také součástí Golden Days. Je to náš tea green. Ano, zelený čaj je velmi komplexní. Ty listy obsahují antioxidanty, které chrání vaše buňky před oxidativním stresem. Určité molekuly v našem těle, jako naše DNA, jsou proteiny a lipidy, mohou být často vystaveny jiným nestabilním molekulám, které jsou známé jako reaktivní volné radikály. Jak naše biochemické procesy, jako dýchání a vystavování se environmentálním faktorům, jako znečištění, mohou vytvořit tyto reaktivní volné radikály, které způsobují oxidativní stres v našem těle. Naštěstí máme komponenty jako antioxidanty, které jsou přítomné například v tigrínu, mohou pomáhat chránit naše buňky před oxidativním stresem. Takže produkt jako tigrín, který je plný antioxidantů, může být skvělým pomocníkem a dobrým nápadem. A chtěla bych zmínit, že tvrzení pro Jižní Afriku ohledně tohoto produktu mohou být jiná, takže prosím se podívejte do vaší lokální produktové karty, abyste byli v souladu s vaší legislativou. Fantastické. Takže myslím, že jsme zvládli projít důležité produkty v Golden Days, které budou k dispozici. Doufám, že se vám s nimi bude fantasticky dařit a přeju vám hodně štěstí. Děkuji, že jste nás poslouchali.